Tak já děkuju Denise. Sami jste mohli slyšet, jak spojité nádoby, voda, permakultura a všechny tyhle ty zdroje, jak to spolu souvisí. Takže děkuju moc a tak, jak vlastně vnímám ten program, který vlastně bude následovat, tak si myslím, že na to budeme dál navazovat a budeme to dál rozvíjet. Já bych teď pomaličku pozval na pódium, sem k nám, Jakuba Škodu, který je propagátorem Venus Projectu, Jacquesa Freska. Takže tady ti pomalu nachystá techniku. No a protože teď tady do sebe dostáváte informace, jste jakoby to vaše psyché je teď namáháno, váš mozek je namáhán a protože člověk má být jakoby v rovnováze, tak je potřeba i tu fyziologickou stránku nějak s ní pohnout. Tak já vám teď tady něco, co mě naučil Standa, když jsme byli naposled na konferenci, trošku na české konferenci, trošku, aby jsme se rozhejbali. Když tak si pojďte si stoupnout všichni. Tak a zkusme teď jenom dejchat, jo? Nadechneme se. Můžete u toho vydávat zvuky, jako abyste se to... Jo, nestýte se a... Rozhebit tak. A teď zkuste se ji uvolnit úplně jako... Hejbejte se, abyste se rozproudili, abyste nám tady neusnuli. A zkuste se rozcvičit, protože pak si dáte tamhle zákusek a usnete u té přednášky a Standa to umí líp, jako no, ten je takový živočišnější. Český konferenci už to bylo hodně ospalý po těch dvou hodinách. Takže čeká nás před obědem poslední přednáška, podotýkám před obědem, takže potom je tady vedle restaurace, takže můžeme se potom nadlábnout, pak budou ještě tři přednášky, takže u nich snad neusnete, potom, když si dáte knedlíky. A jo, přendáme počítač, takže ještě pardon. Prosím, jak se s tím nachází? A jsem to nikdy ještě neměl v ruce. Super. Děkuji. Tak, dobrý den. Moje jméno je Jakub Škoda a jsem tu dneska jako zástupce projektu Venus za Českou republiku. Do týmu projektu Venus jsem se přidal před několika měsíci, přihlásil jsem se a dneska tu zastupuju zakladatele facebookových stránek Milana Zemana, který bohužel dneska nemůže, protože se připravuje na závěrečné zkoušky na vysoké škole. A já vám tady budu dneska prezentovat základní myšlenky projektu Venus, známého sociálního inženýra, designéra, futurologa, futuristy, multidisciplinárního vědce Jacquese Freska. A pak se podíváme trochu na výhledy na budoucnost civilizace jako takové. Co je to projekt Venus? Projekt Venus má poměrně ambiciózní zaměření, a to je kompletní redesign kultury a společenské uspořádání civilizace na Zemi. To není málo, je to vize a běh na hodně dlouhou trať, ale někdy se začít musí. Takže, co jsou cíle projektu Venus? Snaha o globální mírovou spolupráci všech lidí na planetě a o univerzální šíření vzdělanosti. Když se podíváme na svět kolem sebe, tak uvidíme národy separované za svými hranicemi, s různou ideologií, často náboženstvím, filozofií, životním stylem. A cílem není jako sjednotit, unifikovat lidi, zařadit je do lajny, ale
probudit v nich touhu po spolupráci a rozumně je motivovat k tomu, aby jsme se navzájem nezničili, nevyhubili, neprobíhaly genocidy. Možná jste slyšeli, že statistika za poslední tisíce let je, že každoročně a neustále probíhá na planetě ať už menších nebo větších potyček, válek 14 naráz. A ta vzdělanost je klíčová, protože jestliže vzděláme mladé lidi k tomu, aby spolupracovali, nesoutěžili, dali přednost společným zájmům pro přežití a trvalou udržitelnost, tak máme šanci. Jedním z dalších bodů je vyhlášení všech zdrojů planety za společné dědictví lidstva, což je logická volba, jestliže chceme ty zdroje dohromady spravovat a chovat se transparentně, využívat všech zdrojů planety společně, abychom mohli postavit lepší civilizaci na rozumnějším základě. V čem je koncept projektu Venus relativně nový, je, že počítá s využitím pokročilých technologií v sociálních procesech a sférách ve společnosti jako takové. Například používáme, nebo rádi bychom použili vyspělou automatizaci a robotizaci k adekvátnímu zajištění veškerých hmotných potřeb pro celou lidskou populaci. Což je v dnešní době nedosažitelná meta, protože systém přerozdělování zdrojů dnes funguje na monetárním systému a ekonomických zdrojích. Všichni, co tu sedíme, tak víme, nebo já stojím, ale vy sedíte, tak víme, že ten systém dnešní pracuje tak, že převádí část vlastně práce a zisků z práce těm horním elitám, minimálnímu procentu lidstva, které vlastně blokuje jak vývoj, tak vlastně ničí zdraví nebo rozpoutává války pro ten zbytek lidstva. A s tím taky souvisí komplexní ochrana přírody, sladění potřeb lidské civilizace s globálním ekosystémem Země. Kde je cílem, aby naše domy, naše dopravní prostředky a i naše činnost v krajině byla v souladu, čím dál ve větším souladu s tím, jak s tím, jak funguje planeta, jako fungovala, než jsme přišli, než civilizace vůbec povstala z prehistorie. A my se tady chováme posledních 300 let, jako kdyby nám to tu úplně patřilo. Viděl jsem třeba simulaci toho, jak se odlesňovaly pralesy v Severní Americe po příchodu evropských kolonistů. A to byla simulace, kde já jsem čekal, že se to zastaví tak v jedné čtvrtině. Ono to pokračovalo ještě další tři čtvrtiny jako odlesňování. Plocha obrovsky a tady ničíme ekosystémy. Tak. Abych uvedl na pravou míru, kdo s tím začal, nebo kdo je převažující propagátor těchto myšlenek v dnešní době. Je to pan Jacques Fresco, který stvořil, nebo z jeho hlavy vyšel projekt Venus. A
bydlí ve městečku Venus na Floridě, podle toho se projekt Venus jmenuje. Postavil tam 10 ekologických a alternativních staveb. Tady jsem z Google Earth okopíroval mapu. Můžete vidět příjezdovou cestu a centrum, kde probíhá výuka. Pokud budete mít cestu na Floridu, tak se tam můžete zajet podívat. Jsou tam prohlídky, vymezený čas pro ně. A tady je přibližná poloha na mapě Floridy. Tady mám pár údajů o projektu Venus v České republice. Jak jsem se už zmínil, tak Milan Zeman založil facebookové stránky projektu Venus pro Českou republiku a tím vlastně zahájil proces širší propagace, ale chápu, že samozřejmě hnutí Zeitgeist otitulkovalo spoustu filmů a vděčíme i za vděčíme mu za mnohé, takže kde to mám tady. Velký dík patří překladatelskému týmu, který se podílí na propagaci myšlenek projektu Venus. A vlastně bez nich bychom neměli v ruce takové nástroje, jako máme, že můžeme šířit videa otitulkovaná a tak dál. Tadyhle takhle vypadají naše facebookové stránky. Abych byl úplně přesný, tak teď se aktualizoval Facebook, takže vypadají trochu jinak, ale to není úplně důležité. Tak, teď podrobně popíšu příběh pana Freska, který díky svým životním zkušenostem je mu už 98 let, takže úctyhodný věk a on stále pracuje a setkává se s lidmi, které to zajímá, propaguje to a točí filmy a podílí se na jejich vzniku. Tady je pár jeho životopisných údajů. Narodil se v roce 1916 v New Yorku. Jeho rodiče byli, myslím, že maminka z Izraele, tatínek z Libanonu, přestěhovali se do Ameriky, takže není to jako etnicky vysloveně třeba evropský emigrant do Ameriky. Jeho zaměření opravdu široké, renesanční. Myslím, že by se dokázal bavit velice dlouho skoro na jakékoliv téma. Promyslel toho za těch 75 let, co se snaží vymyslet novou strukturu společnosti opravdu hodně. Jaké zážitky formovaly jeho pohled na svět? V mládí zažil velkou hospodářskou krizi ve 30. letech, která vlastně zpustošila ekonomiku Ameriky, nejenom Ameriky, ta krize se přelila přes burzy do Evropy a do celého světa. V podstatě padlo to globální, tenkrát se globalizující v jiném slova smyslu než dnes, a hospodářství. Továrny, které byly v podstatě v pořádku, se zavřely. Lidi nemohli dostat svůj příjem, protože byli vyhozeni z práce ze dne na den, protože jejich majitelé a majitelé jejich majitelů prostě zkrachovali na burze. A mladý Fresco sledoval, jak ty výrobní prostředky jsou stále na svém místě, ale lidi trpí hlady, což mu vrtalo hlavou a uvědomil si, že to není o finančním systému jako takovém, ale o těch zdrojích a o výrobních prostředcích, které by mohly fungovat vlastně i bez toho peněžního systému, který ho spíš jako občas tak vyvede z rovnováhy, že ho až může zdevastovat. Potom v průběhu jeho dlouhého života zažil i druhou světovou válku, ne tady na vlastní kůži, ale zprostředkování přes média. Možná i na základě této zkušenosti, protože se stal průmyslovým designérem a i když neměl vysokou školu, tak
tak ho přijala americká armáda a vyráběl třeba i vojenská letadla, spolupodílel se na jejich vývoji, ale od toho velice rychle ustoupil, věnoval se průmyslovému designu, navrhoval nástroje skoro ze všech složek průmyslu a lidských činností, takže i pro lékaře například a tak dále. A zažil studenou válku, kde visela nad lidstvem prostě hrozba naprostého zničení nebo zdevastování dvou třetin a vlastně hmotné civilizace i populace lidstva. Dnes je mu 98 let a jak mu to zdraví dovoluje, tak stále pracuje. A teď točí několik dalších dokumentů, a protože byli na Kickstarteru, což je stránka, kde internetová stránka, kde je možné získat veřejnou podporu od drobných dárců, ale v tom souhrnu může být opravdu masivní, tak teď vyrábí další film. Tak, tady je Jacques Fresco už v roce 1974 u Larryho Kinga, což je jedna z nejslavnějších talk show v Americe, která trvala desítky let. A už tenkrát mluvil o kruhových městech, o projektu Venus, nebo tenkrát tomu neříkal projekt Venus, ale ty myšlenky už v podstatě tam z větší části byly. A do dneška nemůžu mluvit za poslední rok, ale ještě nedávno opravdu lítal po světě a měl turné a propagoval své myšlenky osobně ve všech koutech světa. V centru projektu Venus na Floridě provádí on osobně, anebo Roxanne Meadows, která je jeho dlouhodobá spolupracovnice, designová a architektonická kreslířka. A to teda není ona, ale to jsou nějací návštěvníci. To jsou modely různých typů budov, které by rád jednou viděl. Ale některé z nich postavil a v podstatě v jedné bydlí. Tady jsou další návrhy mrakodrapů, mostů, vizualizace a fotky modelů. Tady je jedna z vizualizací projektu Venus. Tak. A heslo projektu Venus je Beyond Politics, Poverty and War, což v překladu to beyond se občas překládá do češtiny jako bez politiky, chudoby a války, ale to beyond může znamenat taky přes nebo nad, nebo něco, co přesahuje, co je za. Takže projekt Venus má ambici překonat politiku v dnešním slova smyslu, v podstatě zamezit chudobě na celé planetě a eliminovat možnost budoucí války, nebo v tom smyslu, že nebude nutné válčit o zdroje, nebude nutné válčit o nějakou nadvládu nebo výhody, protože v rámci toho systému globálního řízení, ekonomiky založené na zdrojích, o které tady bude ještě dneska řeč, tak by to nebylo nutné, pokud samozřejmě lidský faktor tam bude vždycky a nemůže nikdo zabránit lidem, aby se do sebe pustili, když budou chtít. Ale pokud bude trvalá snaha lidi vzdělat a ukázat jim, že ten za severní hranicí nebo za východní hranicí není nepřítel, ale je to třeba spojenec minimálně anebo kamarád. Nejlepší cesta je podle mě organizování výměnných pobytů, a to jako na úrovni celé planety, to by bylo nejlepší, aby se poznali lidi a provázali se kultury jako přátelství. Tak, tady je koncept kruhových měst, na kterém Jacques Fresco pracuje už těch 40 let minimálně. A je to zajímavá myšlenka, protože má řadu výhod. Jako je kompaktnost a můžete se dostat kamkoliv
relativně rychle. Nemusíte složitě pokaždé překopávat silnice, hledat inženýrské sítě, když potřebujete něco předělat, nebo když stavíte novou budovu. Prostě kdyby došlo na realizaci, tak můžete postavit inženýrské sítě a všechno, co potřebujete, základy, přípojky, vlastně v tom plánu města, a pak už budete jenom obměňovat budovy na obvodu těch jednotlivých pásů města. V rámci města je samozřejmě zázemí pro bydlení, vzdělávání, kulturu, tělovýchovu, sport, zdravotní péči, vědu, rekreaci i společenský život. A všechno je racionálně rozvrženo v soustředných pásmech okolo centra města, kde je budova s rozšířeným přístupem k systému globální sítě ekonomiky založené na zdrojích. To je vlastně správní a společenské místo, kde by docházelo k nějaké administraci města a jeho systému, které by byly z větší části autonomní, automatizované, nemuseli byste se o to tak starat. A čím dál by jsme šli jako do budoucnosti, tak by mohla být dokonalejší celá ta soustava. Tohle je fotka modelu přímo, kde můžete vidět hlavní budovy. Čím svítím? Jo. Hlavní centrální budovy, budovy pro zařízení, jako jsou školy, zdravotní centra, vědecká, výzkumná centra, společenská centra pro různé účely. A pak je tady další pásmo, kde jsou obytné domy, které jsou rozmístěny tak, aby si lidi nekoukali do oken. Jsou tam rozdělené pásy vlastně zeleně, kde může probíhat ta permakultura třeba a cokoliv. Pak tady jsou třeba domy, které vlastně jsou jako něco jako panelák nebo větší výšková budova, ale která je komplexní, jsou tam sportovní centra, společenská centra, kina, jako vzdělávací místnosti, kde je ten společenský život pro lidi, kteří chtějí bydlet společně s velkou skupinou lidí, a pro samotáře jsou spíš, nebo pro lidi, kteří mají rádi své soukromí, jsou ty jiné ubikace. Ekonomika založená na zdrojích, o té tady bude řeč hodně ještě potom, tak já to jenom rychle projedu. Spravedlivá, efektivně racionální správa zdrojů planety díky pokročilým počítačovým systémům. Doplním k tomu ještě robotizaci a vlastně monitoring celé planety pomocí satelitů, to už dneska probíhá, jenom to možná není tak komplexní, jak bychom si představovali, nebo to využití těch dat nemá takový dopad na rozhodování politických vůdců, což nás může stát hodně a taky stojí. A teď nemyslím jenom peníze, ale dopady do budoucnosti na vůbec podobu života budoucí generací, protože to, jak se chováme dneska, to ovlivní planetu na velice dlouho dopředu. A než se to srovná, i kdyby jsme začali teď, tak to bude trvat nějakou dobu, takže musíme počítat s tou setrvačností. Výroba na základě přímé poptávky v rámci jednotného systému a konec plýtvání zdroji. To bude tady vysvětleno velice podrobně v dalších přednáškách. Snaha o dlouhodobou udržitelnost civilizace. Tak to se prolíná celým dneškem. Tady je jedna počítačová vizualizace, jak by to mohlo vypadat někde, kdyby se město postavilo v subtropické oblasti. Jsou tam stezky, cyklostezky, ta jedna ze správních budov nebo těch menších společenských. A Jacques Fresco se neomezuje jenom na města na souši, ale uvažuje, protože v některých oblastech už dneska se nedá v podstatě žít na souši, nebo tam
tam je tolik lidí, třeba v Bangladéši, nebo když je přelidněné pobřeží a jak jsme se tady bavili už dneska, tak dochází k přelidnění planety a to ještě naroste. Takže možná se nám budou hodit minimálně třeba jako oceanografická fakulta nebo nějaké vzdělávací centrum, rekreační, cokoliv, budovy typu třeba takhle. Nebo takhle. Takový ty tříramené lítací stroje, to je licence Jacquesa Freska. On uvažuje, že by to byl stabilní dopravní prostředek, kde ten střed by nerotoval, rotovaly by jenom ty ramena a mohli byste se takhle dopravovat, kam byste chtěli. Tady je pár dalších snímků a ukázek architektury. Dvě ty města jsou vlastně vodní, nebo příbřežní a mořská architektura a tady to je nějaké společenské centrum. Tak. Co se týče dopravy, tak při dnešním známém stavu technologií je tam využití plně autonomních robotických dopravních prostředků, což by přineslo obrovské zvýšení bezpečnosti dopravy. To si dneska nedokážeme představit, kolik lidí, jenom třeba v České republice by se zachránilo ročně, kdyby jsme přešli plně na autonomní dopravu. Chápu, že pro milovníky veteránů nebo strojů, jak je známe dnes, by to bylo určitě něco, co by jim jako ubralo, ale na druhou stranu argumentovat svoji nějakou touhou po vyžití, tak si třeba postavíme si nějaký polygon a tam si budou jezdit a závodit, ale pro normální provoz se počítá do budoucnosti s autonomní dopravou. A klidně i bez volantu. A brzd, což teď představil třeba Google. Ať si můžeme o Google myslet cokoliv, tak je teď vedoucí vlastně firma technologická, která něco může minimálně v tom představení těch technologií udělat. A hromadná osobní letecká doprava. Tam není velký rozdíl, záleží na technologii. Opravdu Jacques Fresco počítá s tím, že využití technologie by bylo dynamické, takže okamžitě, když se něco vyvine a ukáže se, prokáže se, že je to bezpečná technologie, která nemá vedlejší účinky, nebo nepředpokládáme, že by je měla, tak ji můžeme zařadit a začít využívat. Takže u té letecké dopravy opravdu záleží na stavu technologie. Kruhová metra a vlaky maglev mezi jednotlivými městy, to není takový objev. Jenom v tom využití v rámci konceptu by to prakticky provázalo síť těch měst a mohli byste se dostat kamkoliv. Lodě a civilní ponorky, jako kdo z vás nebo kdo z nás byl v ponorce? Jo, jako myslím, že tahle možnost zkoumání oceánu pro normální smrtelníky dneška jako pro civilisty, když to nejsou oceanografové nebo vědci, tak těžko. Tady je jedna vizualizace, jak by mohla vypadat nadzemní dráha a v rámci měst nebo městské dopravy na vyšší vzdálenosti, která je dvojkolejná, nebo ta dráha, po které se jezdí, je vlastně vertikální a ty dvě soupravy se míjí. Každá na své straně. Tady ještě jedna vizualizace. Tady je zase představení myšlenky, že by lodě se nemusely vykládat, ale že by jedna celá jejich část se vlastně vyjmula a ty dvě další části lodi zbylé by se znovu spojily a mohly by plout dál vlastně se sníženými náklady na plavbu a tak dál. Tady je ještě jedna ukázka designu lodí a to, co tam lítá nahoře, je kvadrokoptéra. To je vlastně něco jako vrtulník, jenom to má 4 vrtule. A určitě jste viděli takové ty drony, nebo vyrábí se to i jako dětské hračky dneska, nebo pro kameramany a tak dál. No, a co zdroje energie? V Chilmudru i Fresco.
Tak pan Fresco nám jako vybral pro svůj projekt Venus jako hlavní zdroje energie fotovoltaiku, energie větru, geotermální energii, energii slapových jevů, vodních přehrad a teoreticky taky uvažoval o využití energie oceánských proudů, případně staveb obřích vodních přehrad v rámci moří. Ale to je hodně diskutabilní, protože je to obrovský zásah do ekosystému těch přímořských oblastí. Nebo takhle, nebo těch pobřežních pásem. Geotermální energie je využití tepla země. A teď mi sice nějak chybí slova, ale udělal jsem na to zkoušku na vysoké škole, konkrétně na geotermální energii, tak tady jsem připravil ukázku těch geotermálních energií, geotermálních elektráren v současnosti už pracuje X a nejoblíbenější jsou v oblastech, kde je ten tepelný tok skrz horniny, zemské kůry intenzivnější než na většině planety. Takže na Islandu, kde je takzvaný hotspot, oni jsou velice blízko, tam je tenká kůra, je tam hodně vulkanismu. Jiný hotspot známý je třeba Havaj, takže tam se protavuje vlastně plášťové magma, velice žhavé, k povrchu a proto tam vzniká hodně vulkanismu. Tak tady 120 MW není málo. A taky ohřev vody, který je ale možný jenom v oblastech, kde je skutečně ten mělký výskyt vulkanismu, nebo je tam zvýšen tepelný tok, což se netýká České republiky třeba, protože je to jádro kontinentu. Ale, tak. A pak tu máme fotovoltaiku, která může posloužit hlavně v subtropech a klidně i v pouštích. Uvažuje se reálně o stavbách obřích solárních elektráren fotovoltaických na Sahaře, že bychom si natáhli třeba do Evropy masivní kabely a čerpali vlastně čistou energii ze Sahary. Tak uvidíme, jak to dopadne, ale co se týče budoucího využití v rámci projektu Venus a počítá se taky s tím, že ta efektivita se bude zvyšovat těch technologií, tak dokážeme si představit, že ty solární články nebo ta technologie zašitá do polymerů, kterým potáhneme v prakticky každou střechu ve městě nebo ve vesnici nebo na samotě a vyrobíme třeba třetinu, polovinu, možná i víc energie, kterou budeme potřebovat pro provoz našich strojů a technologií počítačů, všeho, co budeme potřebovat. A taky předpokládáme, že se bude snižovat energetická náročnost vlastně každého stroje. Tady jsem našel obrázek turbín, které slouží k využití přílivové a odlivové energie pohybové vody, kde vlastně funguje to velice podobně jako nám známé větrné elektrárny, ale s tím, že to médium je voda a není to plyn, není to vítr. Je to proudění kapaliny. A tady jsou větrné turbíny. A když už mluvím o všech těch turbínách, tak tam je hlavní složka té technologie dynamo. A to nám dal Nikola Tesla, o kterém se zmíním ještě za chvíli. Vodní elektrárny jsou velký zásah do krajiny, ale pro blízkou budoucnost, kdy nemáme nic tak silné energetické zdroje, které by nás vyvázaly ze závislosti na takových zdrojích energie, tak je to rozumná volba. V oblastech, kde se to samozřejmě
snese nebo hodí. Nebo. A taky je to obrovská zásoba pitné vody, která bude podle prognóz jako velký problém. V blízké budoucnosti toho se dožijeme. A abych se zmínil o Nikolu Teslovi, tak on nám dal veškerý ten technologický systém, který používáme dodnes, což je střídavý proud, systémy transformátorů, dynama, použití turbín. A on je vlastně tvůrce elektrického věku. A já jsem četl jeho zápisky a on v době, kdy on postavil třeba takovou lodičku na dálkové ovládání, tak uvažoval o robotice, o vyspělých počítačích, o internetu, o přenášení videa a zvuku v době, kdy v podstatě ty obvody byly z našeho dnešního pohledu primitivní. To, co držím v ruce, je mnohem pokročilejší, než to tenkrát on postavil, ale on to předpověděl. A taky uvažoval o tom, že pokud lidstvo dojde tak daleko, že začne vyrábět ty stroje, které budou bojovat proti sobě, když teda se lidstvo nevzdá válčení, takže ho přestane válčení bavit třeba i kvůli tomu, že se budou srážet už jenom armády a strojů a bude to plýtvání zdroji. Jako doufám, může to být jenom taková technokratická úvaha, ale třeba na tom něco je. Co se týče dalších zdrojů energie nebo jiných zdrojů energie, tak můžeme uvažovat dál o termojaderné energii z termojaderné fúze, což je slučování jader těch nejlehčích prvků atomových. A děje se to za obrovských teplot. Běžně je to ve hvězdách a my se snažíme, nebo dnešní vědci se snaží posunout umělou termojadernou fúzi k tomu, abychom dokázali využít tu energii pro pohánění našich technologií a převést nějak tu termojadernou energii na použitelnou elektřinu. Problém je tam, že musíte udržovat plazma na milionech stupňů a jakýkoliv materiál je v tom stavu ve formě plynu. A tak musí držet to magma v tom reaktoru, plazma v tom reaktoru magnetickou silou od stěn toho reaktoru. Kdyby vypnuli ten magnet, tak vlastně se okamžitě vypaří půlka elektrárny. No, takže je to velice náročná technologie a její realizace se, pokud to bude účinné, tak se předpokládá kolem ten náběh až v roku 2040 a je to, staví se třeba ITER, mezinárodní pokusný reaktor. Tak, nové generace jaderných elektráren. Tam ty otázníky mám, protože to jsou technologie, které na sebou něco nesou a třeba i když by byla nová generace jaderných elektráren, tak sice by mohla využít třeba vyhořelé palivo už z těch elektráren, které máme dnes, ale asi bychom stále těžili uran a těžba uranu je velice náročná na znečištění třeba vodních zdrojů v oblasti, kde to těžíte a jsou tam jako nějaké after efekty, které úplně nechceme. Takže i když je to asi nejsilnější energie, kterou lidstvo zatím vládne, tak nese to sebou rizika a pokud najdeme něco lepšího, nebo přejdeme k něčemu lepšímu, vyspělejšímu, nebo budeme schopni dostatečně šetřit energii a vytvořit systém, který by plně jel na obnovitelných zdrojích energie, tak se tomu můžeme do budoucna vyhnout. Tedy spalování biomasy, to je poměrně, oproti těm dvěma horním, je to poměrně primitivní způsob, ale na druhou stranu bychom mohli, kdybychom to dobře nastavili, můžeme jet na to tisíce let, protože ta tráva nebo ty plodiny, které se používají ke spalování, pokud
úplně nevymlátíte půdní fond, tak můžete pěstovat pořád. Spalování fosilních paliv, to víme všichni, že nám to škodí, že dýcháme poletavý prach, mikročástice, které vlastně už kojencům škodí, takže to není nic košer a měli bychom se toho co nejdřív zbavit, pokud možno. Samozřejmě jsou tu ropná lobby a nadnárodní korporace, které se zaputile brání nástupu nějakých dalších technologií nebo vysloveně brání nebo skupuje patenty a tak dále. A třeba studená fúze, to je teoretická úvaha, že by mohla probíhat ta termojaderná fúze za pokojových teplot relativně jednoduše což by zlevnilo výrobu elektřiny neuvěřitelně a vlastně by nás to vysvobodilo energeticky, ale otázka zní, jestli to někdo dokázal a jestli se to dostane k veřejnosti. No. Tohle slovo už jste taky asi slyšeli, volná energie. Je to předpoklad, že můžeme vyrobit stroje, generátory, které napojíme na, nebo budeme schopni využít přirozená fyzikální pole, ať planet, sluncí nebo vesmírných nějakých vln energetických impulzů a tak dál. A Nikola Tesla o tom hodně mluvil, rozvíjel ty koncepty a zdá se, že ztratil podporu tehdejších sponzorů a kvůli tomu, že to chtěl dát zdarma všem lidem na planetě a vlastně nedržet si patenty nic. Nemohli byste dát měřák na takový přístroj? Nebo těžko to pak lidem vezmete z ruky, když už jim tu technologii jednou dáte? Takže Nikola Tesla po odtajnění těchto nebo od snahy rozvinout tyhle technologie, byl držen v izolaci až do své smrti prakticky. Nebo v izolaci, ale filtrovali od něj jeho třeba přátelé nebo se snažili omezovat jeho pohyb nebo kontakty. A to lobby je dodneška velice silné, které brání nástupů technologií. Internet se hemží případy, kdy nějaký vynálezce to buď to pod nátlakem prodal, nebo neprodal a byl pronásledován, nebo mu rozbili laboratoř, ukradli a tak dál. Takže jako nežijeme v pohádkovém světě a mocní chtějí mít tu moc, protože kdo by nám mohl vládnout, kdybychom měli energetický zdroj pro náš dům a mohli bychom jet na něj třeba 100 let jenom s výměnou ložisek nebo jenom s výrobními pořizovacími náklady na tu technologii. No. A chci se zmínit taky o tom, že pan Fresco nelpí nějak na tom, že on je ten guru, on je ten lídr, on je ten tvůrce a že to musí být všechno podle něj, naprosto striktně. Samozřejmě je tam nějaká ta linie myšlenek, která je důležitá, ale nebrání se, pokud se prokáže, že některý ten systém třeba nefunguje tak dobře, jak předpokládal, tak jako ho obměnit a vyměnit na základě vědecké metody, s kterou on rád operuje, tak dospět k něčemu lepšímu, dalšímu. A ta vize projektu Venus, jak jste ho viděli, nemusí být konečná ani trvalá, ale předpokládá se neustálý vývoj, takže i ty budovy můžou doznat změn, dopravní prostředky, všechno. A já teda tady přečtu citát, který je z jednoho rozhovoru. Není to o lojalitě k freskovu systému nebo lojalitě k projektu Venus. Byl bych proti tomu. Máme lojálnost k zemi a všem lidem, kteří na ní žijí. Což je vznešená myšlenka. A jako doufáme, že jednou lidstvo k tomu dospěje. I s naší pomocí. Tak a tady a já se zeptám, kolik mám ještě času. Jo? Dobrý. Tak
Tady je druhá část, kterou jsem nazval Výhledy na budoucnost civilizace. Chci něco říct o tom, kam nás může tahle cesta zavést, kdybychom byli schopni po nějakém čase postupně se dopracovávat k myšlenkám nebo k realizaci myšlenek a la projekt Venus, tak jaká civilizace nebo jaká kultura, jako pro většinu dnešních smrtelníků nepředstavitelná, by mohla vzniknout na Zemi. Tady jsem dal obrázek, který se mi moc líbí. To je vlastně kombinace, to je jeden z návrhů měst, nebo takových center, od Jacquesa Fresca. A je to fotomontáž vlastně s krajinou, kde ta příroda hraje prim. A tak by to i podle mě mělo být, že se stáhneme jako z těch našich zabetonovaných ploch měst a vybudeme města nebo domy nebo i samoty tam, kde to bude nejvýhodnější pro nás. Třeba v mírném pásmu, v subtropickém, nebudeme se pařit třeba na rovníku nebo nebudeme žít na poláru, když nebudeme polárníci. A pokud se nám podaří třeba jednou eliminovat potřebu cestovat mezi městy po zemi, jako auty, ale budeme mít třeba nějakou osobní leteckou dopravu, buď to už se testují něco jako létající auto, které má 4 motory, ale zatím jsou poměrně konvenční a spalují palivo, ale třeba jednou se nám povede eliminovat nějakým způsobem gravitaci a budeme moct vlastně cestovat mezi městy ve strojích, které nebudou znečišťovat, nebudou ani moc hlučet a třeba budeme moc rozložit naší dopravní síť, v tom smyslu, jak ji známe dnes, dálnice, silnice, ty zabetonované plochy a vytrháme ty silnice, dlažební kostky, asfalt a zasázíme řadkvičky ve městech třeba. Jo. Necháme si tam přistávací plochy, postavíme něco jako parkovací dům, ale nebude to pro auta, ale bude to pro ty létající stroje třeba. A ještě jsem chtěl říct, že systém, který by je řídil, který by řídil dopravu v tom smyslu, jak jsem ji teď naznačil, tu vzdušnou, tak už existuje. NASA pracuje na konceptu, který by řídil dopravu ve městech, že by se ty auta nesrážely, nebo létající stroje vznášedla, by se nesrážela. A vlastně ta technologie je známá a kdyby bylo potřeba, tak se velice rychle může dopracovat do podoby. Jenom jako co nám schází je technologie. Nebo případně pokud třeba ji někdo drží v sejfu, tak zatím ji neznáme. Co je další věc? Tak bych se chtěl zmínit o tom, že spousta civilizací tady na Zemi, i když třeba řada z nich nebyla na úrovni, jako je ta dnešní, ani co se týče znalostí, ani jako intelektuálního rozvoje, co se týče vzdělání a technologií, tak skolabovala, protože její elity se přestaly starat o lidi, začali se starat hlavně sami o sebe, kumulovali majetek, moc a vykašlali se na správu vlastně země a proto řada z těch civilizací zanikla. A nebo podcenili, nebo nevěděli, nedokázali domyslet rozvoj, takže třeba na příkladu tady Angkor Watu, což je kmerská kultura, která trvala několik set let a stavila obří města a chrámy, ale nakonec zanikla, protože nevydržela nájezd jednoho sousedního státu, ale taky už se vnitřně rozpadala, protože
oni přestřelili svůj rozvoj. Začali stavět města a odlesňovat krajinu. A jejich kultura byla taky založená na tom, že dopravovali zboží a sami sebe na, přes kanály, které stavili. Vlastně propojili celou krajinu dopravními kanály a odvodňovacími a zavlažovacími a tak dál. Ale prostě v jednu chvíli to přetáhli, nebo přišel výkyv klimatický a oni prostě skončili. Což se může stát snadno i nám, jako trochu posunuto, extrapolováno na dnešní situaci. Takže jako výzkum starých civilizacích pádů a vlastně příčin je taky velice důležitá složka toho, jak bychom mohli vlastně přemýšlet i o projektu Venus, nastavení sociálního systému a těch prevence těch příčin, které vedly k pádu civilizací v minulosti. Jo, a čeká kolaps naší civilizaci. O tom už jsem trochu začal. Jestli nás čeká kolaps, no, podle toho, jak se chováme, tak jistě. Ale otázka zní, do jaké míry, jak rychle a jak tvrdě to dopadne na celou kulturu, nebo jak se sníží komplexnost naší kultury. Jestli budeme v té permakultuře, jestli budeme muset zachraňovat ta semena, jestli se budeme muset pár let nebo pár desítek let starat sami o sebe, nebo jestli prostě jenom budeme trošku tak ekonomicky živořit a naše elity, nebo my sami hlavně, si uvědomíme a dotlačíme nějakou politickou reprezentaci nebo zástupce, nebo my sami se zepřeme a něco uděláme pro to, aby jsme nasměrovali vývoj tam, kam by podle Jacquesa Fresca a všech lidí, co trochu přemýšlí o budoucnosti a trvalé udržitelnosti, měl. No, a tohle je ta nejhorší možnost, protože lidstvo vlastní dost atomových a nejenom atomových zbraní na to, aby se několikrát zničilo a prakticky vyhladilo, tak je taky důležitá úvaha o tom, že skutečně ta kumulace propagandy a nenávisti může vést, pokud se vyhrotí a pokud někomu prasknou nervy. A nebyli jsme od toho daleko, jakoby kdo zná trochu, nebo kdo četl, nebo řada z vás to zažila, tu dobu studené války, takže tam chybělo málo. A bylo to na několika jednotlivcích, kteří měli v rukou prakticky osud civilizace, protože měli možnost buď to zahájit protiúder nebo válku. A to by znamenalo ztrátu na lidské populaci 2/3 až 3/4. Naše jako hmotná kultura by se zjednodušila, přežívali bychom po určitou dobu a případná nějaká zbytková vojenská síla by nastolila pořádek. A jako to není budoucnost, kterou bychom chtěli, a pokud dostatek lidí nenajde ten vnitřní klid a vyrovnanost k tomu, aby nenevražila na ten sousední národ a aby nepodporovala vůdce, který vlastně vyvolává v lidech tu nenávist, tak to může dopadnout všelijak. Já doufám, že k tomu nedojde, ale samozřejmě je to všechno v rukou lidí a lidstva, jak vůdců, tak jednotlivců a i ten poslední člověk, když zvedne hlavu a prohlásí, že prostě válku nechce a bude třeba do okolí šířit nějakou pozitivní změnu, tak nemusí se nic stát. Tady je teda ukázka vlastně zničených měst, jak vizí sci-fi filmu Atlas mraků, kde je postapokalyptická právě realita, kde vlastně kultura klesla, vzdělanost se ztratila, z větší části lidstvo živoří v radioaktivních vlastně oblastech. A je to varování a memento k tomu, aby jsme se probudili. Ale nemusí to dopadnout tak špatně. Můžeme v nějakých cyklech nějakých ekonomických krizí a
čím dál víc si můžeme uvědomovat, že je to i krize morální, tak můžeme dospět k tomu, že se přikloníme nějakým lepším možnostem, nápadům, permakultuře, projektu Venus. Těch projektů, nápadů je spousta. Ty informace a technologie už tady jsou. Není to jenom o tom, že bychom nedokázali postavit nebo přebudovat kulturu, ale je to hlavně o tom, jak myslíme a jak se chováme, ať už v běžných situacích, nebo když jde o něco a jestli náš svět končí za prahem našeho domu a nebudeme se starat o nikoho než o náš nejbližší okruh, anebo jestli budeme myslet taky na větší celek a ať tam zahrneme třeba naší lokální komunitu, naše město, náš stát, dokud ještě národní státy existují, a celou planetu, kam směřujeme, a to by bylo nejlepší znova nebo konečně dosáhnout globální mírové kultury, která by byla stabilní, mírová po tisíce let. Tady je poselství od protinožců, když to trochu parafrázuju. To jsou podporovatelé projektu Venus z Austrálie a dal jsem ten obrázek sem jako vyjádření určité naděje, že nejsme úplně ztraceni, když už tady jsme se sešli třeba. Pokud se bude ta informace šířit a lidi dlouhodobě vzdělávat, a já si troufnu říct, že to může trvat mnoho generací, ale přece jenom ten pohyb může dovést nás až k tomu, že jednou ty města postavíme. A nebo nemusí to být kruhová města, můžou to být domy, města různých tvarů, a nejde ani tak o tu architekturu a tu hmotu, ten beton nebo ten materiál, ale jde především o náš život. Ty města nejsou sama pro sebe, jsou pro nás. Měly by plnit naše potřeby, naše základní potřeby. A kulturní, bez potřeby zadlužovat se a otročit, případně pod tlakem nouze o živobytí. Jedna z posledních věcí, kterou tady dneska bych chtěl sdílet, tak je úvaha o tom systému řízení v ekonomice založené na zdrojích, konkrétně o tom počítačovém systému, který by spravoval rozložení a distribuci zdrojů pro výrobu a řídil poptávku, teda řídil dopravu a produkci toho, co je potřeba v potřebné množství. Chtěl bych varovat před nebezpečím ztráty lidské kontroly nad počítačovým systémem a nebo umělou inteligencí. Protože to je něco, s čím jsme se jako nepotkali, co není v historické paměti, ale je to reálné riziko a musíme počítat s tím, že stroj nemá svědomí. Stroj nepřemýšlí jako my. A pokud mu necháme skulinku, aby uniknul zákonům, které mu naprogramujeme, tak on z té krabičky uteče a nevíme co může udělat. Viděl jsem jeden experiment, který dělali vědci, kybernetici, kteří se věnují rozvoji umělé inteligence a těch autonomních systémů, a zadali jednoduchým robotům úkol, aby jeli vpřed. Byla to taková krabička, řekněme 10x10 cm, mělo to kolečka, senzory a kameru, anebo jenom senzory, něco jako lidar, nějaký radar, laser, něco na měření vzdálenosti, a oni měli jet vpřed. A různí roboti se chovali různě, jako v uvozovkách chovali. A někteří se jenom zastavili a dali jich víc dohromady do omezeného prostoru. A měli jezdit a měli
měli se pohybovat a jejich jediný úkol byl pohybovat se vpřed. A někteří ti roboti se začali chovat agresivně, jako k okolí, protože to vyhodnotili jako tu nejlepší strategii, takže vráželi do ostatních a jezdili rychle a nebrali vůbec ohled. Někteří tak tam zmateně tak pobíhali, snažili se vyhybat a někteří úplně rezignovali a prostě se zastavili a vyhodnotili to, že když nemůžou dopředu, dozadu, do stran, když do nich neustále někdo naráží, tak prostě se zastaví. A tohle to je jenom malá ukázka toho, co by se mohlo dít, kdyby se nám vymknul počítač, nebo respektive počítač s naprogramovanou umělou inteligencí, která dokáže se učit, dokáže sama docházet k dalším závěrům a podle toho taky jednat. A pokud bychom to přehnali a svěřili moc velkou část pravomocí do toho systému, tak se může stát, že ten systém, stejně jako ty robotci, kteří začali narážet, tak oni nemají svědomí. Takže by mohli vyhodnotit, že lidstvo je hrozba pro planetu, což byla vize vlastně filmu Já, robot, kde hlavní počítač vyhodnotil, že se chováme nerozumně, násilně vůči sobě a jeho, protože byl naprogramován k tomu, aby lidstvo přežilo, tak se rozhodl, že převezme kontrolu a lidstvo prostě v nějaké totalitě zachová, ale jako taková zvířátka, aby mu neutekli, ale aby je chránil. Takže musíme si dát pozor. A Matrix určitě všichni znáte, to je vize, kde lidstvo vytvoří tak pokročilou umělou inteligenci, která úplně bude vlastní cestou, která bude myslet sama na sebe, na svoje přežití, na záchovu, na úkor lidstva. Třeba i ovládne planetu a stane se nekontrolovatelným. Tak to jsou vize, sice filmové, můžete si myslet o tom, že je to vzdálená budoucnost, ale když se podíváme do laboratoří, kde se snaží udělat umělou evoluci a la technologie, kde vyrábí něco na úrovni mravenců, kterým programují, aby samostatně jednali a aby se snažili přežít. Pokud by taková umělá evoluce strojů došla moc daleko a oni skutečně vyhodnotili, že oni teda mají přežít a že my nemáme přežít, pokud je budeme ohrožovat a pokud vyhodnotí, že my jsme ta hrozba, tak nás prostě začnou nějakým způsobem třeba ohrožovat. A proto v ekonomice založené na zdrojích by nemělo dojít k tomu, že svěříme příliš pravomocí tomu systému. Nad systémem by měla být kontrola. On samozřejmě bude autonomně řídit ty zdroje, ale měli bychom vždycky tam být ten prvek, který rozhoduje, který má navrch nad tím systémem. A tady jsou příklady těch počítačů, které se zvrhly, ale tady je jeden jako známý počítač z českých lů a hájů, vizí sci-fi seriálu Návštěvníci, tam byl CML a to byl počítač, který v podstatě odpovídá něčemu jako... Jedna minuta? Jo. Tak, já to rychle proběhnu. Tak. No a na závěr, tady jsem přidal fotku Jacquesa Fresca a Návštěvníků, nějakých redaktorů, kteří se s ním z London Real, kteří se s ním vyfotili a chtěl jsem ti naznačit, že Fresco po nás chce, aby jsme přemýšleli a nepřijímali slepě řešení, která nám někdo vnucuje. A zpochybňovali všechno, ptali se na všechno. A to je asi tak všechno. Tady ještě v rychlosti zmíním, že pokud by někdo, buď to z přítomných nebo z lidí, kteří to případně shlédnou, měli zájem nám pomoci nějakým způsobem, ať už třeba překlady nebo vytvářením grafik, tak nás můžou kontaktovat, buď to tady na e-mailu, anebo přes naši stránku na Facebooku. Tady jsou zdroje obrázků, většina byla z projektu Venus
ať už z té globální sekce nebo z té české, pak svobodné obrázky z Wikipedie a případně jiný zdroj jsem uvedl přímo v té prezentaci. Tak, a já děkuju za pozornost a těším se na další přednášky a doufám, že to k něčemu bylo dobré. Tak. Tak, já děkuji Jakubovi. Některé myšlenky možná vám mohly přijít jako science fiction, nicméně, když se podíváte do historie na Žila Verna, Nikola Teslu, tak ty jejich produkty už tady máme. Kdybyste se podívali 30 let zpátky na mobilní technologie, internet, tak byste tomu taky nevěřili. A dneska si děti říkají, jak jsme mohli tenkrát žít bez internetu a podobně. Takže my se vás budeme, nebo pokusíme se odpoledne po obědě přesvědčit o tom, že ty koncepty už jsou v nějaké fázi rozpracovanosti, že to není utopie. Takže dali bychom asi 3/4 hodinku na oběd, jestli to stihneme.